Vítám vás u hry Stardew Valley, pravděpodobně další série, možná zcela určitě podle toho, jak vám se bude líbit, jak mě se bude samotná hra líbit a jak moc se to bude pěkně vyvíjet, takže asi tak. Stardew Valley bych zasadil do takového toho až terárovského gameplaye, kdy vy si stavíte vlastní farmičku, různě máte sociální zkušenosti s různýma lidma a vůbec je to takový celý aj na, zase na to RPGčko. Vypadá to hodně zajímavě, hru se chvilku samozřejmě hrál, zkoušel jsem ji a nevypadá vůbec špatně a myslím, že by to byl dobrý materiál, jak už na nahrávání, tak na samotný hraní. A mě zbývá nic jiného, než se prostě pustit do hry, takže dáme ňu. A moje jméno, takže já myslím, že to je jasný. Tady není moc o čem přemýšlet, tady bude trošičku horší, název farmy. Jak by se mohla jmenovat? A co mám aktuálně po ruce? Ja, Mouse Farm, myší farma, to vůbec nezní špatně, už jenom z toho důvodu, že tam sakra to vypadá, že tam budou myší. Ale OK. Oblíbené věci. Ja, ještě to dobře napsat, kamelzy. Kurva. A nefunguje šípečka, chápu. A další oblíbené věci, já myslím, že to bude všechno. A oblíbené, preferované zvíře, pes nebo kočka, já myslím, že to je asi, mám vždycky radši psi. A buď můžu být slečna, anebo pan, já budu pan, protože sakra, jo, jsem kurva chlap, tak proč bych měl vyhrát za ženskou. A tak, skin. Jaký si dáme skin? Já říkám, dlouhou se tak jak hrál, takže zhruba vím, co tady jde, tak já bych si nechal tady trojku, to je takový mírně opalený běloch, já myslím, že to bude fajn. A barva očí, dáme si modrou. Protože můžu. To je taková tmavá modrá, takhle by to bylo lepší. A styl vlasů. Já to vypadá zajímavě. OK, tohle je takový napankáča, to teda nic moc. Jo, a tohle už vypadá jako ženský vlasy, OK, tohle je, takhle vypadám tak nějak po ránu, když se proberu s těma dle vlasama. Jo. Dáme si něco dalšího, není tady nic, co by se mi líbilo, co je tohle, co? To taky spíš na ženskou už, ne, tohle to jsou ženský vlasy. Sakra, co to je? Dobrá, nic, vrátil se na začátek. Wow, tady to je, ukáž. Jo, tohle vyšlo, takový. Nic moc, ale budíš. Tak, barvu vlasů, já bych dal nějakou přirozenou, nějakou hnědou, až tmavě hnědou. Jo, tohle vypadá dobře. Tričko. A já si zastavil ty první vlasy, co tam byly, no tak to je výborný. Vyloženě farmář, OK. Tohle by se měl, Ne. Bundička. Kožená bundička, to by se, to se mi líbí, to by šlo. A barva kalhot. Tak, to vypadá trošku jako džíny. A teďka jsme se měnili, a osiska. Já bych si přece nějaký dál, ať to nějak vypadá. A brýle, OK, já myslím, že budou stačit, co to je tohle co? Já myslím, že budou stačit jenom osiska. Tak nějak. Klasický. Tohle vypadá zajímavě, ale už to vypadá trošku jak bezďák. Jo, bratka a... Jo, tohle by šlo. Tak jo, jdeme na to teda. Pustíme se rovnou do hry.
OK, takže v podstatě co se stalo je, že náš dědeček nám dal jistý dopis a řekl nám, že ho máme otevřít, až se nám bude zdát náš život nudný a jednotvárný. No a jak jste mohli vidět, tak se tak stalo, já jsem otevřel dopis a mě stalo, že vlastně náš dědeček měl nějakou farmu a že pokud se náš život stal jednotvárný a nudný a chceme změnu, tak ať jedeme na tu farmu a v podstatě asi farbáři ví co jinýho. Takže jo, jsme tady, vypadá to tak a zdraví nás nějaká Robin, takže hello you must be gamers, yup, no bude. I'm Robin, Dolkor, blablabla. Dobrá, takže prej nám ukáže cestu k našemu novému domu, což bude asi ta farma. A máme u nás sledovat. Yep. Tyjo, se mám vlastně vypadá, to je růza, to je růza. Taky takový jako, vstál jsem, no. Tohle je myší farma. No, vypadá tak, no. Co pak se děje? Jo, prej tady bordel, že po těm bude dobrá půda. Jo, budu to muset uklidit, no vypadá to tak. Tady nevypadá, že by něco rostlo krom toho nějakého toho plevele. Teda já nejsou farmář, ale tohle fakt nevypadá moc pěkně. Ne, tohle vypadá jako náš nový dům. Jo, nový farmář, jep. Už tak bude. Já jsem Levis, Major of the blablabla, takže jo, tohle je ten Major nějakého tady města. Každý se na tebe ptá. Ne každý den se sem někdo přistěhuje, je to docela velká záležitost. Jo jo, stěhujeme se do starého dědečkového domu. Jo, krásně, jo. Trošičku, ale vypadá trošičku jak rozpadlej, bych řekl. Jo, měl bys si odpočinout, jasný, jasný, to už by stačilo. Zítra prozkoumáš město a jasný. Jo jo, a seznámím se, jasný, to by šlo, no. Ještě něco? Jo, takže cokoliv tady asi pozbíráme, nebo každopádně vypěstujeme, tak budeme tady dávat do tady té bedinky, kde náš asi major to bude sbírat a prodávat dál. Takže tady takhle to bude fungovat. Vel hodně štěstí, jo, děkuju, děkuju, pane Levisi. Mám vás pozdravovat od dědečka, mám dojem. Jmenujete se Levis a on tam psal něco takového v dopise. Tak, you progress has been saved. Tak já už konečně chodím a vůbec se můžu pohybovat. Můžu sprintovat, jasný. Takže, zde máme nějaké teda nástroje, jako je sekírka, jak já nevím, jak bych to, motyka, něco takového. Jo. Krumpáč a kasická kosa. Máme tu energii, když vypočerpáme, tak zatím nevím, co se stane, protože tak moc jsem to hrál, ale asi by se stalo něco špatného a každý den sám dobije a my tu máme nějaké balíček, takže já si ho otevřu. Aha. Takže jo, takže tady máme něco málo do začátku, co nám pomůže se zvednout ze země v podstatě. A něco si málo vypěstovat, Major Levis nám to podal, takže jo, tady máme nějaký journal, jaký ty questy. Jo, takže tady máme, předpokládám, jo, takže máme tady v podstatě zasadit kukuřici a nechat vyrůst a máme tady se pozdravit s 28 lidma, co tady žijou v tom městě, předpokládám. Takže jo, takže se pojďme ven. A měli bychom to teda zasadit, když už nám to tady major dal nějakou kukuřici. Jsou to semínka samozřejmě, takže jo. A tak nějak to tady takhle funguje, no, musíme to tady sakra očistit trošičku. Protože v téhle půdě, nebo respektive tady v tom bordelu asi nic nevyroste.
Takže si tady uděláme trošičku místa, já předpokládám, že teda to zatím využívat celý nebudem. Já myslím, že 15 kukuřice, ok, jako je to něco, ale je to hodně málo na to, aby se tady nějak rozrůstal. Každopádně do začátku to asi bude stačit. Ve městě, jinak tady mám 500 goldů, nebo Gček, nebo co to za kraje, takže... Nepíšu tady, co to je, že? Jinak tady samozřejmě čas, jakoby, a nevím, den v týdnu a sluníčko. Takže jo. A počasí samozřejmě. Tak, já to tady trošičku pokopu všechno. A půjdem se, samozřejmě energie už mi ubývá, mám 156, 154, kopnutí se bere dvě energie. I když se netrefím, to je výborný, tady mě lítá motýl, ty nemáš co dělat, vypadni. Tak, dáme si tady trošku místa. To jsem nechtěl. Trošičku místa, trošičku tu půdu jako prohrabem. Něco z ní vypadlo, co to je? Clay, výborný. Minecraft, ok. Už to tady cítím úplně. Tak. Trošičku to tady prohrábnem. A já myslím, že můžu zasadit naši kukuřici. Já myslím, že to nebude stačit, ale... Sakra, jsem nedopočítal. Takže ještě 3, tak to hodíme sem takhle. Přímo před barákem je zasazeno kukuřici, proč sakra ne? Já si bych tady mohl potom udělat časem, něco tady udělám jako cestičku nebo tak. Ale pro začátek tady budu rád, když tady vůbec budu mít něco zasazený, jo. Takže jo, tak, to bychom měli. Já to samozřejmě musím zalejt, aby to vůbec vyrostlo. To budu muset asi zalívat každý den, já bych měl sehnat, jít do města sehnat nějaký další semínka. Protože z té kukuřice asi moc to nevyroste. Jinak teda tady máme samozřejmě inventář, máme tady skills, co jsou skilly v podstatě, tady budeme mít asi 100% se zlepšovat v jistým odvětví, s tím, že tady je dokonce kombat, který samozřejmě jsem ještě na něj nepřišel, kde by měl být, ale prej je tu tady něco jako takové, jako je boj se samotnýma příšerama, takže jo. Jinak tady máme social, což jsem říkal, je v podstatě, jo, dostal jsem od něj dáreček, moc nádherný. Protože jsou tam ještě dvě kolonky, to dostanu ještě dva dárečky, já doufám. A tady, Robin. A jo, od Robin jsem to ještě, no, to je jedno. A máme se tady seznámit se s těma lidma, samozřejmě to bude social srdíčka, pravděpodobně, jak s nima budeme za dobře. S tím, že asi budou nám něco dávat, nebo tak. Tady máme mapu, bus station a tady je samozřejmě samotné město, kde se ještě dneska podíváme. Crafting, klasický crafting, může se craftovat věci ze dřeva a z různých materiálů. Když jsme u toho, nebylo by od věci si tady udělat čestku, protože ten inventář je malej a ty zašedlý polička jsou prostě místa, kam to dát nemohu. Collectibles. Prostě věcičky a options, což nechcem, a exit game. Jinak hra se ukládá po dnu, což je takový docela nepříjemný, hlavně když chcete skončit uprostřed dna, ale bohužel. Tak načerpáme tady vodu do naší konve. Jo, výborný, děkuji, tady si pokácíme, jak je to dřevo, určitě se bude hodit. Já bych fakt měl udělat tu bednu, protože čím víc tady bude sbírat věci, potom už se to nebude kam moc dávat, samozřejmě inventář je malej. Takže já tady pokácím nějaký ten stromeček. Aktuálně mám jenom 5 dřeva. Moment, se mi nezdá. To mám fakt jenom 5 dřeva. To není moc fajn. Yep. Ze stromu to jde hodně rychle. Sap? Jo, výborný. A tady to pokácíme. Tohle je nějaký raw materiál. Fibre, nevím co to je, nevím co to je v angličtině, ale předpokládám, že to bude nějaký plevel nebo něco takového. Nevím, k čemu to bude potřeba, samozřejmě asi na craftění taky, takže to zatím vylazovat nebudem. Samozřejmě do toho bedny bych to asi narvat mohl, ale jak říkám, zatím si budu všechno nechávat s tím, že postupem času si tady možná něco vyděláme a já budu moct třeba nakopit věci a nebo třeba postavit další farmu na něco jiného. Takže zatím jsme zasadili jen kukuřicu a něco málo, co jsme našli. Mixované semínka? Jo, tohle zasadíme a nikdy neví se, co z toho vyroste, takže asi tak, to bychom mohli rovnou zasadit.
Ať mě to tady nehně v inventářu. Tak, tak pokazím ještě ty stromy, já jsem to chtěl na to dřevo, abych si mohl udělat tu bedinku. Už máme půl jedný. Wow, to šlo rychle. Tak jo, dobrá, tohle si vezmu. A potřebuji dřevo. A mohli by se sestavit se rovnou za tím majorem, jestli nám ještě něco pěkného neřekne. Zatím nás jenom přivítal do baráku a to je tak celý. 46, ještě trocha. Tam něco leží, ne? Nebo to už se mi zdálo, už jsem to vybral všechno. Ne, ještě tady leželo. Je, potřebuji poslední, jak to tady, vemu tady ten pařez. Tam byl pařez, to byla, ne, Klára, ale okej. Tak máme 50 dřeva, což bych si mohl teďka vycraftit. Jo, ono se to kraftí dost blbě, ono to se vycraftí a já to musím rovno někde placenout, takže já dám crafting. Aha. To vykřížkujem, dobře nevykřížkujem, jak si to dáme do inventáře, jak jsem trošku kecal, no. A dáme si bednu, kterou dáme sem. Sem, dobrý. Tak, zatím bychom tam mohli dát tady ty dvě věcičky, dvě, říkal jsem tady takhle a... Mohli se zkusit zasadit semínka, no, přece jenom nevím, co z toho vyroste. A mohlo by to být zajímavý. Takže to sem hodíme, tak, výborný. Jo, dobrá, takže všechno je zalitý, tady jsem měl dokonce místo na jedno semínko navíc, nevím, proč jsem to dal sem, ale okej. Nevím, jak dlouho to vyroste, každopádně kaso, co star nebudu, nic ho nemám, takže asi tak. A půjdeme se podívat rovnou do toho města, už jsou 2 hodiny odpoledne. Takže by si měl trošku pohnout, než bude tma. A už jsme ve městě. Mně se líbí, jak je tady ten přechod, jak prostě já tady přejdu. Tady prostě vyšlapaná cesta, tady už rovnou jako je jasný, že on ta asi cesta je další vzdálenosti, než dopravdy to. Když dopravy se ukazuje, ale budíš. Tak, tady máme nějaký obchody. Co pak to je, otazníček? Já jsem právě zalil tabulí, okej. Okay. Nástěnku. Tak, rok 1. A máme tu Levisovy narozeniny v neděli. Výborný. To bych si měl kam poznamenat, tak opět mu nějaký dárek, když už mě tady tak krásně přivítal. Podíváme se do lékárny. Dobrá, tady nikdo není. Mimochodem ten barák vypadá mnohem větší, než je dopravdy. Teď jsem odsaď vylezl! OK, dobře, tak tam už se nepodíváme, ale zde by se sebou jde dělat. OK, takže tu už máme nějaký obchůdek s nějakýma věcíčkama. Vypadá to jakožto obchod... zeleninama? Ovocem? Prostě nějakýma... okočkej. Lea, líč. Jo, moc pěkný. Jo, výborný. Co s tebou, můžu si taky pokecat? Jo, tak tady by si mohl koupit nějaký, takže máme tu semínka, máme tu... brambory třeba, to by taky šly, kolik to stojí, 50 goldů, mám 500. Mohl bych si koupit, že jo, když už jsme tady. To stojí... Já to můžu prodat za 25, koupil jsem to za 50 a koupil jsem jedno. A jo, taktika se na mizině, koupil jsem toho trošku víc, než jsem chtěl. Máme 100 goldů, takže to zasadíme, já doufám, že ty peníze nebudu teďka muset nějak moc potřebovat. Hlavně když začínám s něčím tak moc málem. Oh, to jsem vlastně někomu do baráku, to bych neměl být. Tak je tady něco ještě... Někdo, s kým bych se mohl seznámit. Bylo mi to doporučeno. A tady máme líč. Zase dárek, chápu. Nevím, co to zatím je. Tak, seznámili jsme se se třema lidma dohromady z celého tady toho. Oh, tady někdo je. Dobrý den. Maru. Jo. Počkejte, paní, já se s vámi musím... Wow, vás tady najednou je. Se všema samozřejmě Emily. Ty modrý vlasy vypadají strašidelně. Jo, výborný. Co vy, paní? Já si s váma chci pokecat.
To je výborný. Prostě chlápek, nový chlápek se tak přestěhuje do města a začne za všema běhat, aby se s ním mohl pozdravit. Dobrý den. Why hello, they welcome your little community dear. You can call me Granny if you like. Ok. Dobrá. Prostě tak běhat za všema. Ok, to je, co to je? Poklop, sever. It's locked, samozřejmě, že to je zamknutý. Už máme skoro 5 hodin k večeru. Co je, to je nějaký barák nebo? Jop, to je nějaký barák, tam asi nepolezu. Ty brambory by měl zasadit. Energie máme, no moc taky už ne. Dobrá, to je taky nějaký barák. A já bych se podíval na mapu. To možná bude... Oh, tak tady je Majorov barák, tam byste se mohli podívat. Za Majorem si pokecat, jestli tam ještě něco pěkného neřekne. Oh, dobrá, to je nějaký ten hřbitov. Můžu to přečíst? Jsme u toho? Nemůžu, škoda. Počkat, tady nějaká slečna kouká na vodu. Osamělá slečna kouká na vodu. To není! To není slečna! To je Elliot! Ty vole, ty se ke mně chlape... Co to je? Jo, dobrý. Ty se ke mně radši nepřijdu, kámo. Jo. Dobrá, v pohodě, kámo. Prebydlí na pláži nějaké budce. Dobrá, chápu. Tak, tohle by měl být Majorův barák, předpokládám. Graveyard? Ne, jsem před... Jo, očkej, to by mělo být ono. Jo. Jo, výborný. Dobrá noc. To je celý, co mi řekneš, nechceš... Dobrá. Neřekl mi nic, co bych potřeboval vědět, takže asi tak. A já bych se pomalu vrátil zpátky, protože nám nejenom že nás kýtá se, počkat, tady se musí seznámit s těma slečnama. A to je fakt nějaký mladý. Z toho asi nic nebude. Počkej, s tebou jsem mluvil, ne? Výborný. Jinak tady je hospoda, no to by se ještě mohli podívat, tam bude spousta lidí teďkom. Yep, welcome. Well, hello there. Tak, ten prodává nějaký týdla, který samozřejmě tady nemusím jíst nebo pít, ale přidávají mi energii a nějaký ty healthy. A to je slečna, skoro jsem určitě ještě, ježišmarja, ty vypadá, hey kid, my name is Pam. Dobrá, to jsem nepotřeboval vědět. Tak. I don't know, tak sorry kámo, že jsem vůbec za tebe promluvil, tam máme nějaký hry. A nějaké ten kulečín, co je tady, pitíčko. Ne. Joja Cola. Joja je to vlastně ta firma, kde se pracovali. Takže jo. Každopádně já už se teda vrátím zpátky. Protože už se skýtá večer a já bych ještě chtěl zasadit ty semínka. Váme se mluvilo, madam? Tohle je fakt hrůza. Běhat po městě za lidma. Dobrý, já se s tebou mluvil, ale je to ta Penny, škoda. A ty budeš tam Maru, co? Maru, počkej! Co pokecat? Nemůžu kliknout. Co je, sakra? Dobře, necháme ubejt. Asi už by mě měli za pedofila. Takže se vrátíme zpátky. Ještě jsem to samozřejmě prozkoumal celý, je tady to mnohem víc než jenom tady to město. Ale jak říkal, to si radši chále na příště, protože začíná noc, držubu a měl bych zasadit ještě ty brambory. Tak, kolik jich máme? 8? To se kopnou nechtěl. Budu to zasazovat rovno, jako, já tady udělám mezeru, já to nemůžu zasazovat přímo k tomu kornu. No se to spojí do prdele. Tak, jo, můj farmářský skill je tu vidět. Já doufám, že to zmizí. Takový nesymetrický růza. Tak, to by mohlo stačit, já to zaliju. Kolik máme? Už skoro 9 večír. Už máme jenom 14 energie. Já si to už jenom naplním konev a jdu chrápat.
To je výborný, to je něco příšerného tohle, to já budu se postavit cestičkem a tak potom. Tak, můžeme si pustit Betelvizu na večír, jestli nám tam něco řeknou. Vedr! Jo, bude to prý zítra nádherný a slunečný. Tady mám ještě nějaký programy, každopádně já je kašlu, takže se jdeme vyspat. Yep. A jo, tohle byl první den ze Stardew Valley. Já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, můžete se nechat like, případně koment, pokud ještě nemáte odběr, líbí se vám moje videa, můžete odběr a u dalšího videa, čau.